pryči! Co to je? Tomuhle se říká žehlící prkno. Nejdříve vyželíš všechny oblečení, který ti za chvilku dám, potom si vezmeš do ruky mop a vytřeš celou podlahu v celém baráku. No a nakonec, seznam se, tohle je tvůj nejlepší přítel. Jmenuje se Koš. A od teď s ním budeš chodit každý den k popelnici, kde ho vždycky vysypeš. Myslím si, že toho máš poměrně dost a do večera máš co dělat. To jako myslíš vážně? Samozřejmě, že ano. Co si jako myslíš, že si to tady říkám jen tak sama pro sebe? Já, když jsem byla stejně stará jako ty, tak jsem tady dělala ještě 100krát víc než ty. A to ani nemluvím o tom, že jsem každý den pro celou rodinu pletla svetry. Já jsem se neflákala, holčičko. Já teda ne. Tak bude to. Já už jdu na to. A chci vidět trošku nadšení. Ano, kapitánko, jdu na věc. Takhle se mi to líbí. Tak se toho chop.